Tondo, začnu od tvý branky, ohromně důležitá, zejména po tom, co vás tam Boleslav otočila chviličku v pásmu, už to vypadalo, že jste sotva tahali nohy, tak kde si v sobě vzal tu energii ještě? Tak já jsem naštěstí vlastně mě vystřídal Adam Kubík, takže já jsem nebyl tak unavený jako kluci. Byli jsme pod velkým tlakem, nás tam motali a tam to dobře vypích vlastně Nick Hlava a já jsem měl sám, říkám, já jsem nebyl za tolik unavený, já jsem měl to střílení kratší než kluci, takže vlastně jsem tam ujel a se štěstím mi to tam padlo, on tam nějak zahákoval v obránce a já už jsem do toho jenom plácnul a naštěstí to tam padlo. No. V Boleslavi jsme vyhráli vlastně 1-0 až prodloužení, teď jsme vyhráli 2-0, to znamená dvakrát čistý konto. V čem to je, že proti Boleslavi se nám teďko podařilo je zavřít a nepustit je v podstatě do ničeho? Byť teda měli třeba 40 střel, ale troufnu si říct, že mála která z nich byla gólová. Říkám, my jsme byli pod velkým tlakem dneska, oni hráli výborně dopředu, ale výborně zachytal gólman, ten nás podržel, takže spíš to jde za ním, musíme poděkovat jemu, dneska nám to vyhrál on. Jak v tuhle chvíli koukáte nebo nekoukáte na tabulku, protože šance matematická je a ona je po dnešku zase o něco větší a reálnější, tak sledujete to? Jo, víme, že Vary vlastně prohráli, takže nám zbývá nic jiného, než v neděli musíme bodovat a uvidíme, jak to bude dál. No. Dneska jsme šli do toho, že musíme vyhrát, povedlo se, musíme vyhrát zase v neděli. Jak se přelivá ta atmosféra v týmu, protože ještě před týdnem vůbec nebylo jistý, že se stoupí Zlín, teď už tohle jistý je a vy naopak můžete koukat na to, jestli byste nepředběhli vlastně ten tým před váma, tak jak se mění nálada v kabině právě s tím, jak se mění ta tabulka? Nálada je dobrá, my vlastně se snažíme hrát tu svoji hru, docela teď vyhráváme, máme dobrý období, takže nálada je dobrá. Říkám, zkusíme se o to porvat, aby jsme přeskočili ty Vary, takže uvidíme, co bude dál. Dobrý období i pro tebe osobně, protože to byla tvoje vlastně druhá branka, dá se říct, v jednom týdnu, dával si góla i v Plzni. Předtím ses ale na ty góly celkem načekal a nebylo to tak, že by ses do těch příležitostí nedostával. Tak čím to je, že teď je začínáš i proměňovat? Ale nevím, spíš je to takový o štěstí. Myslím si, že nehrajeme špatně naše lajna, ty šance si vytváříme. Začalo to tam padat mě z Ikimu i Pytlákovi, takže spíš je o tom, že máme štěstí, nějak jsme sedlo si to. Myslím si, že hrajeme docela dobře. Jedna trošku možná mimo hokejová, před zápasem se rozhodlo, že poslední kolo proti Spartě se odehraje v O2 aréně, která věřme bude vyprodaná. Co na to ty říkáš, jak ty osobně třeba vnímáš takovýhle zápasy, plus ještě ten přesah, že to bude věnovaný na nějakou dobrou věc? Tak asi je to určitě dobrý, že jo, když se to vyprodá, bude hodně diváků. Doufám, že si to užijou a hlavně, aby to skončilo pro nás dobře, nejlépe vítězně. No.